S přestřihnutou páskou pak amatérské divadlo sehrálo hru Václava Klimenta Klicpery Hadrián z Římsů. Šelmíře, jsi tady? To je rumění na hlas? Již dávno, o, se jdi domů. Míre, tedy to již také víš. Co? Že mě chce drahý můj otec zasnoubit. Co pravíš, rumění? Kdy a komu tě chce zasnoubit? No, pomysli si ještě dnes se západem slunce. Kdo je ten velký muž, těho otec vydává? Starého přítele, syn. Jak se jmenuje? Otec Mikýř Kilián, syn Hadrián z Římsů. Kdo jsou ti lidé? No, jsou prý udatní jako Samson a bohatí jako Krezus. To jsou slova otce. Má ušlechtilá dívko. Růže na tvé tváři zajisté zbledla. Myslíš, že jsem se nad tou novinou pozastavila? Ha! Smála jsem se tomu. Smála? No, z celého srdce. Ještě by žádný neřekl, mohu-li a chceli se dávat. A teď tu najednou jakýsi rytíř Hadrián z Římsů, udatný jako Samson a bohatý jako Krezus. Co otec, nebude tě nutit? Oj, Želmíre, toho se nedomýšlej. Otec mě zajisté upřímně miluje. Bude mě radit, nikoli mě nutit. Ale jak odpovíš na jeho radu? Jiný, že již mé srdce opadoval. A ten jiný? Že jsi ty! Zajímavostí je, že Klicperův Hadrián z Římsů byl úplně prvním představením, které rusičtí ochotníci nacvičili a vystoupili s ním na veřejnosti, a že od vzniku tohoto divadelního souboru uplynulo téměř přesně na den rovných 5 let. Za tuto poměrně krátkou dobu jsme měli možnost zhlédnout další hry vesměs komediálního rázu. Vedle již zmíněného Hadriána z Římsů to byl Goldoniho Sluha dvou pánů, Slaměný klobouk Voskovce Vericha a dále Vlastní tvorba. Kolektivně napsaná satira o životě středoškoláků v 80. letech pod názvem Mejdan, silvestrovská pohádka o princezně se zlatým uhrem na čele, úspěšná parodie na prostoduché salonní hry 30. let z pera člena divadla Pavla Květoslava Strašáka, Duch hrabětého Hohenberga a nebo Slečna Emislaví narozeniny a konečně Trampská Odysea Jaderný potlach od téhož autora. Na závěr ještě dodejme, že při budování divadelního sálku na rusickém zámku odpracovali ochotníci přes 1000 brigádnických hodin. Termín otevření divadla se několikrát posunul, neboť při stavebních pracích byly pod budoucí podlahou nalezeny archeologické klenoty, zbytky původního gotického hradu. Od 27. do 29. prosince patřil zimní stadion malým hokejistům. Konal se zde totiž tradiční vánoční turnaj o pohár starosty města Rosic, kterého se zúčastnilo 10 družstev žáků do 4. tříd z celé České republiky, 2 týmy dokonce ze zahraničí, ze Slovenska. Soupeřem rosických žáků tak byly žákovské týmy z extraligových měst Vítkovic, Setína, Pardubic, Karlových Varů, dále žáci Komety Brno, Opavy a Olomouce a slovenští soupeři z Dubnice nad Váhom a Banské Bystrice. První 2 dny turnaje se hrálo systémem každý s každým ve 2 skupinách po 5 týmech, 3. den turnaje pak patřil utkáním o konečné pořadí, ve kterém se střetly týmy ze stejného místa v tabulkách 2 skupin. Protože domácí HCM Slovan Rosice svou skupinu vyhrál, čekala ho bitva o zlatou medaili s týmem HC Vítkovice. Rusičtí žáci se nenechali zaskočit úvodní brankou Vítkovic a po urputném boji nakonec svého soupeře porazili těsně 2-1 a dosáhli tak vynikajícího výsledku, zvláště v porovnání s předchozími ročníky turnaje. Při závěrečném slavnostním zakončení turnaje převzali z rukou starosty Pavla Polanského ceny pro nejlepší týmy a jednotlivce bronzový hokejisté z Pardubic, stříbrní z Vítkovic a pohár pro vítěze turnaje domácí hokejisté Slovanu Rosice. Cenu pro nejslušnější družstvo převzali hokejisté HC Olomouce. Ceny pro nejúžitečnější hráče si odvezli nejlepší útočník Jakub Salava z Pardubic a nejlepší obránce Lukáš Vrána z Vítkovic. Cena pro nejlepšího brankáře zůstala v Rosicích. Převzal ji Adam Košíček z domácího hokejového klubu.
prostorách Domu dětí a mládeže proběhla v prvním prosincovém týdnu výstava, kterou zde uspořádal u příležitosti 7. výročí svého vzniku modelářský klub 311. Současní i bývalí členové a příznivci klubu zde vystavovali celkem 278 plastikových modelů, převážně letadel, dále přes 60 železničních modelů, pohlednice a známky s touto tematikou. K vidění bylo také několik rádiem řízených modelů pánů Kaliny mladšího a staršího. Návštěvníky zaujala sbírka parních strojů a plechových vláčků pana Kůta, dnes už historických hraček nemalé hodnoty. Klub 311 byl založen 11. listopadu roku 1992 Jiřím Stejskalem. Dalšími zakládajícími členy byli dnes už mladí muži Kafka, Angel, Štybich, Žemlička a Reitman. Klub se zaměřil na stavbu modelů letadel a vojenské techniky, historii československého letectva od roku 1918, seznamování se s činností československých letců za druhé světové války a jejich osudy po válce. Dále putování po místech, kde se udály příběhy a události související s letectvím. Rodiště letců, technické památky, muzea, místa sestřelů a havárií letadel a konečně k náplni klubu patří také pobyty v přírodě, branné hry a letní tábory. První klubovna byla v místě bývalé knihovny za přispění správce zámku pana Dietricha. Od vzniku klubu až po konec roku 1999 klub navštěvovalo celkem 93 hochů. Od roku 1993 klub jezdí na letní tábor do bývalého mlýna za Boskovicemi. Od roku 1995 navštěvuje soubor vojenských pevností v okolí Náchoda a od roku 1996 pořádá pravidelný letní tábor na letišti Českého aeroklubu v Jeseníkách. Během roku se pak konají krátké, jednodenní výlety po okolí. Výstavy modelů klub uspořádal již v letech 1993 a 1995. Od roku 1996 působí klub pod Domem dětí a mládeže. Příprava letošní výstavy si vyžádala asi 25 pracovních dnů, náklady činily necelé 3000 korun. Výstava měla u návštěvníků velký ohlas a během 5 dnů jejich počet dosáhl 300, počítaje v to i žáky základních a mateřských škol. Výstavu bylo možné uspořádat také díky pochopení pracovníků Domu dětí, kteří s nadhledem přežili blázinec související s přípravou a konáním výstavy. Jako každý rok i letos slavili děti z mateřské školy Pampeliška svátek, Den země. Oslavě předcházelo radostné chystání masek. Někdo se chtěl stát motýlkem, druhý broučkem či krásnou květinkou. Děti malovali, stříhali, lepili. Kde nestačila dětská dovednost, pomohly paní učitelky, hlavně aby kostým na oslavu byl co nejhezčí. Na vystrojené děti letos čekalo překvapení. Zvláštní dopis jim napsala jejich zahrada. Poděkoval jim za to, jak pěkně se oni starají, ale měla jedno přání. Chtěla, aby děti vymysleli jména některým stromům. Tak děti vymýšleli a křtili. Dominantní stříbrný smrk u vchodu zahrady dostal jméno Strážce Stříbrňák. To proto, aby hlídal zahradu. Čtyři břízky u pískoviště děti pokřtili na víli květušku, medušku, lípinku a zelenovlásku. To proto, že dávají dětem na pískovišti příjemný stín i v horkých letních dnech. Krásná borovice dostala jméno Paraplíčko. Pod ní děti hledají útočiště před dešťovou přehánkou. Všem pokřtěným stromům děti připravili oslavu. Stromy ozdobily pentlemi a obrázky, každému stromu zaspívali a zatancovali. Každý strom dostal na kmen uvázaný pěkný obrázek se svým jménem.
Jako na každé správné oslavě se i zde na zahradě tancovalo. Při diskotéce se děti pohybově dokonale vyřádily a jejich radovánky by jistě mohly pokračovat déle, ale to už paní kuchařky volali k obědu. Oslava se velice vydařila. V plné míře přálo i počasí. Děti, ale i rodiče, kteří se společně se svými potomky oslavy zúčastnili, byli spokojeni. Soupeřem rosických senátorů ve čtvrtfinále první hokejové ligy se stalo mužstvo HC Prostějov. Série hraná na 3 vítězná utkání začala 2 zápasy na zimním stadionu v Rosicích. První utkání hrané ve čtvrtek 22. února začalo ve velmi dobrém tempu. Po šancích na obou stranách, kdy rosický gólman Maláč dokonce musel likvidovat samostatný nájezd prostějovského ministra, se na začátku 4. minuty jako první radovali domácí, když Žákovu střelu od modré šikovně tečoval do brány Čech. Po 23 vteřinách hry však už bylo vyrovnáno, když rosické obraně ujel Černý a po kličce zakončil backendem pod víko Maláčovy branky. Také v dalších minutách se hrál výborný hokej na obou stranách, který přerušil až v polovině první třetiny náhlý výpadek proudu a mimořádná 10-minutová přestávka. Také po této přestávce se měly takřka 2000 diváků na co dívat. Radost domácích fanoušků propukla v 17. minutě, kdy Kučera atakoval v rámci pravidel jednoho z prostějovských obránců, který upadl, puk za levou tyčkou Hamrlovy brány vydoloval Drábek a skóroval za záda dezorientovaného prostějovského gólmana. Ve druhé třetině přidal třetí branku Rosic Čech, když v 36. minutě po Kališově střele propasíroval puk mezi Hamrlovy betony. Ve třetí třetině se už tak pohlední hokej nehrál. Hosté se do útoku příliš nehrnuli a domácím stačilo hlídat dvoubrankové vedení. Hra navíc byla kouskována častým vylučováním. Vítězství Rosic v prvním čtvrtfinálovém utkání potvrdil půl druhé minuty před koncem zápasu Kočara, takže první utkání skončilo výsledkem 4-1. Také druhý zápas mezi Rosicemi a Prostějovem, sehraný následující den, přinesl pohledný a dokonce dramatičtější hokej, neboť hosté tentokrát byli senátorům mnohem vyrovnanějším soupeřem. První třetina však patřila jednoznačně domácím. V 7. minutě od modré vystřelil Tomášek a Kočara propasíroval jeho střelu za záda brankáře Hamrly. V 16. minutě se fanklub senátorů radoval po druhé, když Vavroch využil přesilovou hru a do prázdné brány dorazil střelu Ševčíka.
25. minutě opět propukla obrovská radost v kotli domácích po třetí brance senátorů. Nohel vystřelil od modré a jeho střelu fantastickým způsobem tečoval do brány Vavroch. Po této třetí brance se zdálo, že utkání skončí jednoznačným vítězstvím Rosic. Uběhlo však jen o málo víc jak minuta hry a Rajnoha vstřelil první branku hostí. Prostějovští poté ožili, převzali iniciativu a po dalších 4 minutách hry využili další přesilovou hru, když po ukázkové kombinaci snížil na 3-2 Prošek. Třetí třetina byla vyrovnaným bojem o každý centimetr ledu. Senátoři využili hned svou první vážnou šanci, když při signalizovaném vyloučení, a tedy výhodě jednoho hráče v poli, tečoval střelu Kališe Mráz. V 47. minutě pro zranění odstoupil domácí gólman Maláč a rosickou branku od té doby hájil Hrachovina. 9 minut před koncem normální hrací doby chyboval na modré Tomášek a prostějovský střelec Černý neomylně překonal rosickou brankářskou dvojku. Utkání se tak opět zdramatizovalo. V závěru třetiny hosté odvolali brankáře a při powerplay puk dvakrát volně prošel brankovištěm rosické branky. Naštěstí se nikdo z 6 prostějovských hráčů po puku nenatáhl, ale ani na druhé straně Nohel netrefil prázdnou branku, takže senátoři byli nakonec spokojeni za vítězství 4-3. O 2 dny později se hrálo třetí utkání, tentokrát podle regulí na ledě Prostějova. Hanáci našli recept na hru senátorů, kterým navíc branku strážil druhý náhradní gólman a zaslouženě zvítězili 5-3. Sérii na 3 vítězná utkání ukončili senátoři v pondělí 26. února ve 4. utkání opět na ledě Prostějova. Tentokrát zvítězili jednoznačně v poměru 4-1 a celou čtvrtfinálovou sérii tak vyhráli v poměru 3-1 na zápasy. Práce na rekonstrukci Husovy ulice v Rosicích jsou v plném proudu. Již v loňském roce byla položena kanalizace a zrekonstruovány inženýrské sítě a začalo se s přípravnými pracemi pro vybudování nové vozovky. S příchodem zimního počasí byly tyto práce přerušeny. V současné době se na Husově ulici znovu pilně pracuje. Dodavatelská firma Silnice Brno pokračuje v budování podloží pro novou vozovku a probíhá také usazování obrubníků a pokládka chodníků. Chodník ve směru z kopce po levé straně pokládá pracovní četa města, na protější straně je pokládka chodníku prováděna dodavatelsky. Autobusová zastávka ve směru od Ivančic na Brno bude posunuta přibližně o 50 metrů níže do místa, kde byl vybudován tzv. Záliv, takže stojící autobusy už nebudou blokovat dopravu. Postup prací nasvědčuje tomu, že stanovený termín dokončení 31. květen bude dodržen. Poté budou Husovu ulici znovu moci využívat řidiči, cyklisté i chodci. Oficiální otevření zrekonstruované ulice proběhne v sobotu 9. června, připraveno je vystoupení dechové hudby a soutěžní program pro děti. Nezvyklé probuzení zažili v sobotu 2. února obyvatelé Palackého a Komenského náměstí. V 7 hodin ráno totiž pracovníci dodavatelské firmy začali s kácením lip na Palackého náměstí. Kácení stromů probíhalo poměrně rychle, takže poslední ze stromů, dva jírovce před Pelikánovými, padly k zemi krátce před 9. hodinou. Ušetřeno zůstalo pouze několik menších stromků mezi Kašnou a Lékárnou. Tuto událost sledovali desítky obyvatel města. Někteří neskrývali své emoce nad vykácením téměř 50 vzrostlých stromů, z nichž nejstarší byly na náměstí vysázeny na konci 19. století.
I když v sobotu 2. února byla odstelněna většina z téměř 50 stromů, kácení začalo již o týden dříve. Ve spodní části náměstí bylo odstraněno přibližně 10 stromů, ale poté, co se o události v Rosicích začal zajímat úřad veřejného ochránce práv, bylo kácení pozastaveno do doby, než úřad ombudsmana prostuduje potřebnou dokumentaci. Po prostudování spisů ombudsman postoupil tuto záležitost okresnímu úřadu, který v postupu radnice nenašel pochybení. S vykácením většiny stromů na náměstí počítal projekt rekonstrukce náměstí, o kterém 13. listopadu 2001 zastupitelstvo a schválilo další rozpracování projektu druhé etapy rekonstrukce ve variantě B, včetně rekonstrukce zeleně. 24. září 2001 pak zastupitelstvo vzalo záměr vykácet staré a postupně vysadit nové stromy na vědomí. Projektanti se obávali toho, že prováděná rekonstrukce naruší kořenový systém stromů natolik, že by mohli do několika let uhynout. Náměstí však prázdné nezůstane, projekt předpokládá výsadbu nových stromů. Zatím není definitivně rozhodnuto, který druh to bude, je však pravděpodobné, že to nebude žádný z druhů, které vytvářejí širokou korunu, tak jako tomu bylo v případě dosavadních lip. A s Pánem Bohem a děkuju za svezení. Sice jsem z toho podepsání celá roztřepaná, jak kdybych se děla na zdivočelý koze, ale stejně vám děkuju a naschle. No moment, moment, drahá paní, a co zaplatit? Zaplatit? No snad jste jela tamhle tím dostavníkem, ne? No taky to za nic nestálo. Cože? Já snad špatně slyším. Nestálo jo? No to ale bude stát. Máte to za 20 káče. Cože? 20 káče? Vy jste se snad zbláznil, člověče. Za takový mučenický utrpení. Nebej toho, že je to zhrdlořez. Dodej nic. Přes 3/4 kilometru. Tak jsem šla radši pěšky. Podívejte se osobou, mě žádný vaše nářky nezajímají. Dejte sem tu 20 a jděte si po svých. 2. února měli rosičtí milovníci divadla možnost navštívit představení Lakomá Barka, které nastudoval divadelní soubor Emanuela Krumpáče. Jde o dramatizaci stejnojmenné populární pohádky Jana Wericha, na níž se aktivně podíleli všichni členové souboru. Nejedná se však o dospělé herce, nýbrž o žáky základní školy v Rosicích a studenty 8. gymnázia TG Masaryka v Zastávce. Tento soubor funguje již několik let. Původně byl jedním ze zájmových kroužků Městského domu dětí a mládeže v Rosicích, ale v loňském roce se přestěhoval do prostor Kamenného divadla na zámku. Navrhnout ohledně těch dvou vepříků, co máme v chlívku. Co jako? No, myslel jsem, že dvě prasata jsou pro nás. Já vím, co chcete říct, že s nima sotva vystačíme. Dvě prasata na dva lidi je prostě málo. Marko, právě naopak, víte, chtěl jsem totiž navrhnout, že bychom to jedno prase mohli dát jako třeba učitelovu. Vám snad něco spadlo na hlavu, ne? Říkám, že dvě prasata jsou na dva lidi málo, ne moc! Lakomá Barka je druhým větším počinem těchto divadelních nadšenců. Prvním bylo divadelní stvárnění Erbenovy Kytice. Členové divadelního spolku Emanuela Krumpáče hrají pravidelně nejen pro veřejnost, ale i pro své spolužáky. Ještě letos chtějí překvapit novým představením, jehož charakter však zatím zůstává v přísném utajení.